OK, čau lidi, tady Sportsman, dneska jsme se vydali s Urbíčkem do lesa do Brd, protože je dáno, že houby rostou v Brdech, takže jsme se vydali na houby. Takže se pojďte s náma kouknout a jdeme na to. Všude, když se kouknete na internet, tak píšou, že Šumava, Vysočina a Brdy rostou houby. Nicméně v Brdech jsme moc teda hub nenašli, vlastně skoro žádný, až na nějaký ty prašivky, které tady byly. Ale i tak to vlastně je super, takže jsme si udělali krásnou procházku s Urbíčkem a pojďte se s náma kouknout na to, jak vlastně ten les tady pokročil, jak je čistý od té doby, co to tady vykáceli vlastně severní část. Tady se nacházíme na Brdovském hřebenu, kam jsme vlastně došli, což byl náš cíl. Tak tady jsme to vlastně otočili zpátky a šli jsme lesem, šli jsme vlastně v 5:30 jsme byli v lese, takže jsme vlastně byli akorát, když hezky začínalo svítit slunce, takový to hezký oranžový. Musím říct, že pro ty, kteří bydlejí v Berouně nebo v Dobříši nebo prostě takhle u těch Brd, tak prostě mají strašně štěstí, protože ten les je fakt nádherný. Nicméně žádný houby jsme nenašli, procházka byla krásná, Urbíček si to moc užil a já taky. Těším se na další. Čau.